Organizátorem projektu e-shopista je konzultační společnost Aconver. Jak byste na tom se servisem, s doprovodnými službami pro zákazníka? Na čem to stavíte? My si to odpustit samozřejmě nemůžeme, takže my servisujeme. Teď samozřejmě ten sortiment je strašně široký a tak jako je obtížný predikovat potřebu těch položek samotných, tak je ještě násobně obtížnější predikovat produkci náhradních dílů. A jak kolik stojí být dobrý obchodník a poctivý obchodník? Jo? To znamená počítat nějak? Přesně. Moc. No dobře, konkrétněji. Ty náklady jsou zase položku od položky. Některé položky mají větší, některé menší marži. My jsme třeba v pozici, kdy někdy musíme kanibalizovat skladovou položku, aby jsme z ní dostali díl. Aha. Samozřejmě největší peklo je, když někdo inovativně vymění ozdobený kolečka v převodovce, takže my si myslím, že máme převodovku a máme kolečko a on tam samozřejmě nepasuje, protože mezi tím to někdo vylepšil. Že jo? Takže tudy někdy jsme zarhaný až do takovéhle stádií, nicméně pro mě jako pro obchodníka, že já se nevnímám jako e-shopper, já se stále vnímám jako obchodník. Němci používají výraz Fachhändler, prostě odborník nebo odborný prodejce nějakého specializovaného sortimentu a pro mě je podstatný podpořit toho zákazníka. A mě je danou chvíli jedno, že mám nějaký stroj za 30 000, který nemůžu prodat, protože mě chybí ozubený kolečko. Pro mě je podstatné, aby ten zákazník, který mě za ten stroj tu 30 zaplatil a nekoupil si ten stroj, protože by se na něj díval, ale proto, aby s ním pracoval, tak mu ten stroj běžel. I když je to 5 let starý stroj, třeba nebo 6 let najednou se ozve a nemáte díl? Tak když nemáme, tak díky tomu máme třeba tu vlastní výrobu, jdeme a vyrobíme. Super. Nebejvá jako to výjimečný, kdy prostě na tom NCčku provozujeme krásnou mašinu od Mazaku, kdy tam prostě zběží standardní výroba robotů a standardní produkce pro Unimax a mimo to se tam pravidelně vkliňujou prostě nějaké speciální položky, nehledě na to, že pokud tu položku nemám, i když je dodavatel mi dochotné tu položku dodat, tak já to zpravidla nestíhám časově. Jasně. A když už bych šel do stádia, že to poletí DHL-kou, abych to tady měl, next business day a tak dále, nedává smysl. Vezmeme, obrobíme, máme a důležité, aby zákazník byl happy. Že? A ještě poslední. VIP partnerem projektu e-shopista je společnost DPD.